Zdar lidi, já jsem Aleš a vítám vás u dalšího dnešního videa, ve kterém si ukážeme další možný způsob hitkardy a tentokrát budeme dupat na rotopedu. Vysokointenzivní intervalový trénink začíná za 3, 2, 1, teď. Ou, ale ještě jedna vsuvka, jsem vám zapomněl. Podívejte, mám tady. Musíme přidat tady přeci do sbírky, za chvilku se na to tady ještě doprčit se rozpadat asi. Tak asi bych měl udělat čtvrtou. No jo, to teda vypadá. Konečně tady je novej kamarád. High intensity interval training cardio, jsme teďka už tady zpátky na místě a protože se vám minulý video, když jsem dělal sprinty do schodu, líbilo, budeme pokračovat teda dál, ještě vám ukážu nějaký ty zbývající, který dělám teďka právě za účelem pálení, lepšího pálení energie, to znamená lepší pálení tukových zásob. High intensity interval training volím, protože je to rychlá varianta. To znamená, že netrvá mě to 45 minut, ale trvá mě to třeba 10-5 minut. Což je úspora času, bonus číslo 1. Je to náročný, to je takovej docela záporný bod v tomhle tom, jo, ale benefity jsou prostě lepší, podle mě, než u dlouhodobého kardia. I když jsou to dvě rozdílné věci a měli bychom volit? Měli bychom volit oba dva druhy. Tudíž, kdy zařadit high intensity interval training? Já osobně doporučuji ani ne tak po ránu, protože po ránu, když jsme třeba například nalačno, je lepší pomalejší volba, protože riskujeme ztrátu svalové hmoty při velkém výkonu. High intensity interval training je velký výkon, tudíž nedoporučuji cvičit HIIT na kardio. Nalačno. V průběhu dne, pokud máte volný den, jakože nemáte trénink a chcete si ušetřit čas, chcete to mít rychle za sebou, určitě je možnost místo 45-60 minutového kardia, chůze, plavání a podobných sportovních výkonů jít například sprintovat nebo dát si něco tohodle na 15, 25, 20 minut. Určitě to bude mít podobné výsledky, budete mít zlepšený metabolismus, máknete si, spálíte více kalorií, bude to tedy opět ušetřený čas a výkon bude podobný. Po tréninku, kdy už nemáte moc času, dá se volit pomalé kardio, protože jste ve stavu, kdy už máte snížený glykogenový zásoby, máte tělo připravené na pálení tukových zásob, tam se teda dá využít pomalé kardio, ale opět je to pomalé kardio, tudíž záleží na vašich časových možnostech. Pokud máte prostě 2,5 hodiny, 2 s tréninkem a na kardio, klidně může bejt, pokud chcete ušetřit čas a máte na trénink třeba jenom řekněme 90 minut, 75 minut jste pročinkovali, no tak si dejte 5 až 10 minut hit kardia po tréninku, podle mě síla na to bude, protože já to rád takhle volím a všechno to kombinuju dokupy, výsledky to má, přežívám a cítím, že to prostě funguje, proto celý tohle to vám tady doporučuju, protože já to vždycky zkouším na sobě nejdřív a potom vám radím to, co mě fungovalo, to, co mě nefungovalo, a to, co mě nefungovalo, pak většinou na to mám takový negativní názor, aby se mě občas divíte. Takže z toho to vždycky vychází, z toho, co mě fungovalo, anebo to, co funguje mým klientům. HIIT cardio svým klientům zařazuju velmi často, ale většinou záleží na tom, jaký mají plán. Do volných dnů, mimo trénink, jim ho dávám na výběr, buď HIIT cardio, nebo klasické pomalé kardio a potom ho po tréninku nebo po ránu ordinuju až potom, pokud jsou špatné výsledky, když se například snažíme hubnout. Pas neklesá dolů a já nechci většinou ubírat jídlo, protože ubírání jídla zpomaluje metabolismus, horší vám náladu, hrozí jojo efekt a selhání a takový všechny tyhle věci, že to nechávám až na poslední řadě. Takže většinou se snažím makat víc, to znamená, že přidávám intenzivační série a nebo potom přidám HIIT cardio po tréninku a sleduju, jak se pohnou míry. Opět se zlepší malinko výdej energie, opět se zlepší malinko metabolismus a ty tukové zásoby většinou začnou pomalinku víc a víc klesat, takže to je takový můj postup číslo 1. Nevím, co víc k tomu dodat, je to makačka, ale je to dobrá věc. Přesuneme se teďka ke mně teda, kde neuvidíte rotoped, ale uvidíte rekumbent. Každopádně je to úplně podobná varianta, je to malinko lehčí než sprinty do schodu, jo? Ale zase je to v pohodlí domova, nebo když si zajedete do posilky, dá se říct, že vlastně když je třeba zima, sněží, tak, nebo prší, tak moc schody venku nebudou asi ideální volba, že jo? Nebyste si tam nezlomili nohu, nebo prostě se čachtali ve vodě. Takže potom je dobrý volit například pytel, který je doma v nějakých domácích podmínkách, anebo to vlastně rotoped, rekumbent. Takže teleport na rekumbent za 3, 2, 1, teď.
No, právě jsem dorazil z posilky a je čas teda na to HIIT cardio, jak jsme si dneska povídali. Sedíme tady u mě na rekumbentu. Budeme se snažit využít intervalového tréninku, což je jednou na maximum. Řekněme, pokud tady mám 1 až 8 rychlostí, takže budu šlapat naplno sprintem na nějakou těžkou obtížnost, třeba 6, 7, 8 na 20 až 30 sekund. Potom si dám odpočinek třeba na 20 až 30 sekund na nějakou pomalejší rychlost, pomalým tempem, třeba na tu trojku. Takže budu střídat maximum a minimum. Zkusíme využít toho, že nám bude bubnovat srdce, zvýšíme metabolismus, dáme si rychle a intenzivně intervalovým tréninkem do těla. No a jdem si teda ukázat, jak to vypadá. Takže zapínám sedmičku a jedeme 30 sekund. Přehodím na čtyřku a dám si 30 sekund volno. Snažím se odpočinout, každopádně po prvním kole už vidíte, že jsem zarechaný, můžu si zkusit, srdce mě bubnuje, už nemůžu mluvit. Takže doporučuji opět dle libosti, dle vaší kondice, dle vašeho stavu přípravy, jestli jste na začátku, třeba 5-6 koleček, postupně přidávat po jednom kolečku, anebo prodlužovat dobu práce a zkracovat dobu odpočinku. Nikdo netvrdí, můžete skončit nakonec na 15-20 kolečkách. Věřím, že to bude efektnější než třeba 45 minut pomalýho kardia. Další interval. 30 sekund naplno. No a takhle opakujete, jak už jsem říkal, dokud to zvládnete. Výhody, zrychlený metabolismus, několik hodin po tomhle s tom celým výkonu, což po normálním kardiu nemáte. Každopádně, pokud budete mít špatný jídelníček, budete to dělat nalačno, riskujete trošičku svalové hmoty a to nedělejte. Poslední kolo. Zachraňte mě někdo. To by asi bylo všechno. Představu pravděpodobně máte. Zpátky do posilky. Jak se vám to líbilo? Vypadalo to docela dobře, ne? Dalo se máknout, ale nezapomínejte, i když rekumbent nebo rotoped svádí k tomu, že je to lehčí varianta, musíte se snažit máknout. Dejte si tam na to jen vysoký interval, opravdu nějakou těžkou rychlost, opravdu mákněte, opravdu se soustřeďte a dejte do toho všechno, protože když budete makat, opravdu stačí málo času a ty výsledky to opravdu bude mít razantní, zlepší vám to metabolismus, zlepší vám to celý výsledky a vy nebudete muset ubírat jídlo, nebudete muset jíst jako holka. Jako podvyživená holka. No nevím, no, to by asi pro dnešek bylo všechno, doufám, že se vám video líbilo. Pokud byste chtěli nějaký další příklad high intensity interval tréninku nebo něčemu nerozuměli, klidně to pište v komentářů, pošlete tam like, pokud se vám video líbilo. Nezapomeňte se podívat do popisové pole pod videem, kde najdete odkazy na fitness.dk, tam bude Rise and Shine, BCAčka, brzo snad Alator, brzo snad kreatin, na kterým pracujeme, brzo snad všechny tyhle z ty hadry, no prostě brzo tam toho bude úplná kupa. Pokud byste potřebovali poradit s jídelníčkem nebo tréninkovým plánem, kontrolovat společně výsledky, nastavit vám nějaký režim, trénovat, masakry dělat, jo, a podle výsledků upravovat
daný předlohy, aby to všechno fungovalo, jak říkám, upravovat jídlo nebo přidávat hit cardio, jako vidíte teďka tady, vždycky většinou dávám na výběr, tak se mě ozvěte tady na ty ikonce nahoru, na můj e-mail, něco vymyslíme přímo pro vás. Nezapomeňte kliknout na odběr, to je ta kulatá ikona 15.00, ano, a tady vedle mě vlevo, tam se můžete mrknout na nějaký další videa, které jsou podobné tomuhle stavu. Dělejte, co vás baví, cvičte like a superhuman, mějte se hezky, já odsaď padám.